Master, dneska to je další video a dneska tady bude Brawl Stars. No a pokud jste viděli plán můj na leden, v komunitě jsem vám to tam dával, tak prostě jste viděli, že tam je Brawl Stars. Napsal jsem k tomu opening, ale chtěl jsem otvírat Brawl Pass sezonu, nedodělal jsem ji ale celou. Takže prostě to není nakonec opening, ale to nevadí, je to prostě Brawl Stars. Tady už jsem si v té Pizza Planet vyzvedl ten free balíček. No a dneska budu asi kousek ranky, kdybych mohl dát, jak minula, ale nehlas tolik. Pak si dám toho baze výše, no a je nová sezona, takže buď questy a se stihnu, ale jinak tady budu dělat ten contest a nějak vám to prostříhám. Je tady Brawl Hokej, na to se těším, Knockout 2v2, to se taky těším. No a já si myslím, že rovnou tím contestem bych mohl začít, takže Special Delivery 2v2. Takže já si někoho vyberu, asi klasicky Colta, protože to si dávám asi vždycky. No a můžu jít na to. A jestli jste dívali na můj plán, tak jste viděli, že tam i budu mít hru, kde stavím vězení. A tam si dám takové úkoly nějaké, které musím splnit a až je všechny splním, tak vyjde speciální poslední díl z toho a tam bude nějaký speciál, no to uvidíte. Já vlastně moc nevím, jak to hraje, to je jak Payload, že určitě. Jo, to bude Payload, akorát, že to je půl na půl, takže to je také zajímavější a nevím, proč mám skoro 0, ale já si to ještě až poprvé teďkom to hraju a jo, už mám, aha, jo, už to chápu. Až teďkom jsem to zapl, jinak jsem od toho updateu ještě vůbec nehrál. Ale to je dobré, jak to tam připočítává ty body dole, to je dobré. A tady je teďkom, dobré, to bych měl mít. A teď už si myslím, že už jsem vyhrál, jako nechci říkat nic, ale my máme 90, oni mají 10. Takže to už asi nestihnou, možná teď to ještě nedám, ale potom, jak tam půjdu po druhé, tak už to určitě dám. Tak pojď, rychle, jdeme. No a už to trošku snížili, už to je zase skoro v půlce, ale teďkom, tak a teď už potom, až někdo přijde, zapnu Hypercharge, už to bude prostě lítat a už to prostě vyhraju, doufám. Takže tady, to jsem dobře zachránil a teď už jsem to nemusel ani používat, ale to nevadí. No a teďkom 3%, 1%, je to tam první vyhra. Ještě mám 14, no a tady mám nějaké speciální skóre, já jsem to ještě vůbec neviděl, takže načti se, prosím. Jo, je to tam ještě Star Dopa, to je rare teda. No a když se tady podívám, tak vidíte, se mi zvýší skóre a dostanu 80, no tak se není moc dobré. A já se ještě zahraju pár her, potom to dohraju když tak za kamerou a ještě vám chci ukázat ten hokej a 2v2. A pak ještě toho baze a ty rankedy a questy jsem zjistil, že už nestihnu, protože aby to nebylo zbytečně dlouhé. A takže jdeme na to. Tak pojď. Shade, nic jsem myslel jakože tak, že nic neudělá. No a už jenom 20%, takže tohle, nebo to nejsou vlastně procenta, ale tohle je celkem lehké. Když tu vidím toho Shadea, což je nejnovější zatím ještě brawler, tak mi připomíná, že tam v tom Pizza Planet mám a si můžu koupit toho nového Meeple, nebo jak se jmenuje, takže to bude taky dobré, když se ho koupím za ty pizza pointy, že nemusím jen kredity nebo gemy. A to už je druhá výhra. A ještě jednu a budu mít ten quest na ty pizzy takové malé. Takže vydržte, teď se mi to zase musí načíst. Už. A už jak vidíte, tak teďkom za 2 hry a už jsem na 1/8. Vidíte? Takže a ještě mám 13 tiketů, takže mě stačí vlastně vyhrát už jenom 6 a jsem první, že? Takže to je dobré. Tak já se ještě zahraju tak 2 hry a potom dáme ještě ten hokej a ten knockout, jo. A pak samozřejmě ještě budu pušovat toho baze v solo showdownu. No ale teďko už jdu na to, tady je Spike Frank. Takže to vlastně nemusím mířit, jenom klikám, když na ten Frank takový velký, ten se moc nepohybuje rychle, takže to je v pohodě. I ten Spike vlastně. Už uběhla skoro minuta a je to v půlce, ale ne, teď to vzal. A teď, kdyby mě netrefil, tak to mám škoda. A doufám, že teď neprohraju, ale i kdyby jo, tak se nic nestane. On má nejvíc ten, co je první, tak má 5. No, vyplo se mi nahrávání, ale to nevadí, vyhrál jsem a teď si dám ještě poslední hru. No, tak to možná dostane, určitě dostanou, ale
Je to těžké už, já už jsem si, že to bude, jak to nebude lehké, ale dost tak lehké to není. No a já jsem měl overtime v té minulé hře a to jelo úplně rychle, takže já jsem myslel, že už jsme měli víc než 50 a bylo to po limitu, tak já už jsem myslel, že jsme vyhráli a najednou overtime, že to jede rychleji. No to jsem úplně zapomněl a Dobré. To není dobré, ale už tam skoro bude. Tak to je ale hodně blbé. Mám 82 bodů, jsem teď dostal, vůbec nevím proč, možná za to minule. A tam jsou oba, takže já zapínám hypercharge. A teď, no. Tak, přesně tak. On až tak daleko může skákat. Tak teď je to na tom krouhovi teda. Takže doufám, že to zvládne. Ale vypadá to, že asi úplně ne. No, já to říkám. Ale je tu sám ten bas, takže já bych, na si budu moc, sakra, taky kousek. Tak tuhle hru asi nevyhraju, ale to nevadí, já si to zahraju pak za kamerou. Tak já jsem to nestřihnu, střihl jsem to až tady a chci vám ukázat, jak strašně rychle to jede. A teď, já nevím, před chvilkou to vypadalo, že prohrajem, teď zase vyhrajem, takže já vůbec nevím. No tak teď zase prohrajem. No a 15 vteřin, tak to už asi nedám. No tak to vůbec. Nebo že by ještě poslední šance. Musím to dát aspoň nad 50, prosím. Jo, je to tam. Vyhrali jsme. Takže vyhrál jsem, mám 27 000 bodů, takže super. Teď otevřu toto zase rare, já nemám moc štěstí na to. Když se tady podívám, tak už jsem 3. dokonce. No a teď jdeme na Brawl hokej, to je dokonce na pohárky. A já si to zkusím zapnout, na všechno si dám Colta, ale já prostě nevím, koho si mám dát, takže to je asi jedno, asi myslím. A to jsem ještě nikdy nehrál a chtěl jsem, aby to přišlo do Brawl Stars a jak tam tu šipku, to je dobré, abych věděl, kde a kdo, že? A to je asi ve všech modech, já si to akorát nikdy nevšimnu. A jak to klouže tady, tak to je jako na brusu. Co? Tak to bylo, co? To bylo tak rychle? Jel ten puk? No tak teď už, co děláš? Jo, dobré. Tak až moc si myslím, že to klouže. Ale jako ne. Na bruslích, jak to je, tak to je tak podobné. No tak to jde pěkně rychle, jak se to odraží. Ne! Já jsem to mohl probořit mohl probořit gadgetou. Tu zeď a vzít to, že? Ale jakože, prostě zabránit, aby to šlo do branky. Tak pojď, já ti jdu pomoct. A kde tenhle ten? Teď zapínám hypercharge, teď to zničím, i když, tak to nezničím. A teď to vezmu a brankář je úplně k ničemu, protože to nešlo chytit nějak. A je to tam 2-1 a jo, to se hraje na 3. A jo, vlastně, já jsem úplně zapomněl. Největší chyba to jsou asi boti nebo začátečníci, ale jak jdou vždycky i v Brawl Ballu, když jdou všichni 3 do sebe, tak prostě já jenom mačkám a to všechny 3 naraz. Takže ještě dvě hry a ještě 2 hry, takže já dám play again. A jednu hru vám tady ještě ukážu a pak tu třetí, tak to bude taká rychlovka. To vám už střihnu, abych stihl ještě ten knockout a pušování toho baze. Takže jedeme na to. Ten dal play again, takže to jsem rád, že dobře hrál. A tady je skoro. Ale oni mají oba málo. Dobré, tak ten je dobrý. Ten to hezky chytil. A ne. Skoro a teď gadgetou. Jo, sice jsem toho nepotřeba gadgetu, ale to vezme a teď pojď. To byla škoda, to by bylo dobré, kdyby to dal úplně takým trikem. Škoda, nevadí. Teďkom tady budu stát, takže ten nám to určitě nedá, doufám. Co, jak to mohlo projít přes mě? Já jsem tam stál, mě to prostě, nevadí. Ale mě to jenom prošlo mnou, takže nevím, jako co se stalo. A tihle už jsou lepší, než tam ti, jako, není to, dali jsme to, není to pro mě dobré, ale jako jsou, prostě líp to umí hrát, takhle. A ještě tam je ten druhý. A on má plné. A co? To bylo? Co to je za blbost?
Jako baví mě to, ten brawl hokej, ale je to trošku divně. No a teď, to je jasný gol. Z také dálky ještě pěkně. A poslední. To musím dát už. Když zapnu tohleto. No. Tak to dobře obešel toho Colta. A je to tam, takže ještě třetí hru a to vám tady ukážu za 3, 2, 1, teď. Tak tohle bylo rychle a mám 712 pohárků, ještě 30 těch kousíčků té pici. No a takže vlastně i Colta jsem dal o 27 pohárků výš. No a teď se mi tady přibydou ty blbosti. No a teďkom si, no to nejsou blbosti, ale teďkom si dám toho baze, dávám si solo. Ještě tady ten, no tak já ho si vezmu do toho knockoutu, ať vám ukážu ten knockout a ať už aj postupím s tím bazem. No a takže jdeme na to. Knockout 2v2 jsem ještě nehrál. Už je 5v5, 3v3 a teď i 2v2. Ani nevím, v jakém mám. Jo, tak ten mod není moc úplně dobrý. Ale naštěstí tohle je úplně jednoduché, ti jsou úplně boti. Takže to mám jeden a ještě druhý teďkom určitě dám. Takže v tom knockoutu bych mohl chvilku zůstat. A nemusím ani do toho sola, i když tam už budou potom asi těžší, ale ten baz je prostě dobrý. A já nevím, já si vezmu buď asi ten Saber mod a potom ještě si vezmu i ten lítací. Takže já to udělám vlastně tak různě. A už se mi to tady plní do toho boxu, takže to pak to budu otvírat. Jo, ještě Star Drop, no aspoň něco, aspoň lepší jak Rare Super o 30, tak to je dost. Takže já si vezmu tady ten mod a dám si Saber mod. Takže ten Saber mod, to jsem ještě myslím dokonce ani neskoušel, těch 60 jsem dal jenom v tom základním. A tady to je furt ještě lehké, ale až budou těžší hráči, tak si myslím, že to zase tak lehké nebude. Ty dva mody jsou dobré, kdyby zůstaly i normálně do sezóny, to by bylo super. I ten hokej, i tohle. A to je dobré, jak vždycky s ním vyskočím, na chvilku zůstanu ve vzduchu a on neví, kde prostě skočím, že neví, že skočím přímo za ním nebo někde pryč, prostě odskočím. Takže další výhra, další ty pohárky do season. A teď se chci schválně ještě podívat, jak to odkliknu, na ty season trophy box. To je blbé, těch 400 dám určitě, jsem si 100% jistý, těch 1000 to bude fakt těžké, ale jako vyzkoušet to můžu, samozřejmě zkusím to. No a teď už konečně jdu a něco vám tady ukážu, to nejzajímavější, třeba něco už vám střihnu. Já přesně nevím, jak dlouho to máte, ale tak do 10 minut by to mohlo být a to není úplně zas dlouhé, ale a to není zase jenom třeba 5 minut úplně krátké. A jdeme už konečně hrát, nevím, že to říkám furt, jdeme hrát, tak dneska prostě, já nevím, ale dneska nějak blbě mluvím, nebo prostě to nedává moc smysl, co já mluvím dneska, nechápu moc, co se děje, ale to vůbec nevadí a dobré. A ještě ten druhý round jako kolo, to druhé. A tady jsou, jak chodí stejně, to je dobré, to vypadá jako hop. To bylo dobré. Jo, je to tam. Takže teď vám ukážu vždycky, jak mi tady přibývají jenom pohárky, nebudu vám ukázat hry, ale jenom jak mi tady skakají tyhle ty pohárky, jak mi to dává do té trophy boxu, questy se plní a tak dále. Tak, tady mám mastery, jo, jenom PowerPoint, no jako nejenom, ale... No a teď si to ještě přepnu do tohohle třetího modu a jdu ještě pár her. No a třeba ještě tak do 200 bych mohl, do 200 pohárků a to bude stačit. A teďkom, tohle je takhle jak Eve, akorát je uší než Eve. Takže no tak to nevypadá dobře. A nevím, proč to je tak nahlas, ale ta by to mohla dát, ještě ten Colt. Jo, ona je dobrá. Tak to jo, ještě tu druhou hru. A pak už zase vám budu ukazovat jenom, jak se mi to přičítá, nebo očítám minule, jakože jak jsem hrál za to Saber, tak jsem prohrál jenom jednou. Hop. To bylo dobré. A teď jsem vletěl. Bam. Ještě ne. A teď bam. Jo, neměl za mnou chodit. No a je to tam. A teďko mám kolik?
už mám 162, takže za chvilku budu mít tu 200. To bude vlastně polovina toho dalšího lepšího boxu. Vyšlo to přesně na 200, takže dneska už si budeme končit. Doufám, že se vám tohle, nevím jestli kratší nebo delší, video líbilo. Já doufám, že jo. Jestli jo, tak mi můžete dát like, odběr, napsat komentář, sdílet video. No a mějte se a u dalšího videa zase čau.